Hezký den, milí diváci. Moc ráda bych vám představila něco velmi zajímavého a velmi užitečného, ale nejdřív představím tyto dva pány, pan Daniel a Luděk Fialovi, Dobrý den. syn a otec. Dobrý den, budete u nás vítáni. My se dnes budeme bavit o výjimečném produktu. Ano. Produktu v podstatě léku, léčivu. Já jsem spíš tady v tom směru trošku opatrnej. Jedná se o potravinový doplněk. My vám tady chceme představit naše dva produkty. Jedná se, jak my říkáme, o zázračný medy. A hlavní ingredience toho medu jsou vlastně dřevokazné houby. A chtěli bychom vám tu dneska říct příběh, jak jsme se tady k tomu dostali. Ano. Jo? Já začnu, máme takový zhruba dva příběhy, já začnu tím smutnějším. Včera to byly přesně čtyři roky, co mi umřela sestra na rakovinu. Bylo jí 38 let. Do té doby jsme si mysleli, že by to naší rodinu v životě nepotkalo. Tady ta velmi vážná nemoc. Řekl bych, že nás to hodně poznamenalo. Nehledě na to, že dva roky na to onemocnil i můj otec, který sedí vedle mě, na rakovinu taky. A právě tady ty dvě události, velmi nepříjemné, nás dostali k jednomu pánovi na Slovensku, Jmenuje se Vlado a ten nám vyprávěl svůj vlastní příběh, taky s touto vážnou nemocí, ale s dobrým koncem už. Jo. Vyprávěl nám v podstatě příběh jeho kamaráda Juraje, který onemocněl vážnou nemocí, měl rakovinu Ledvin. Po nějaký době mu nakonec Ledviny odebrali, podstoupil klasickou léčbou. Radioterapii, měl nějakou chemoterapii a bohužel se mu nemoc po nějaké době vrátila. Vrátila se mu ještě ve vyšší síle nebo v plné síle, měl metastáze na kostích, měl e, tři nádory na mozku, nějakou dobu trpěl s rakovými halucinacemi, jeden nádor si tam nechal odebrat, ale v okamžiku, kdy už mu lékaři sdělili, že mu zbývá půl roku života, tak si řekl stop, bylo s klasickou medicínou, a začal se zajímat o alternativní léčbu, o konkrétně o čínskou medicínu a zjistil, že příroda si dokáže poradit i s takhle vážnou nemocí, pokud využijete sílu tzv. dřevokazných hub. On asi toho musel rozumět, tomu oboru. On, on se o to zajímal v podstatě už v průběhu té nemoci, mm -hmm. která, která u něj probíhala, tak už si jako zjišťoval, jestli existuje nějaký jiný způsob léčení, protože ta klasická medicína bohužel jemu nezabírala a zjistil, že v podstatě naši předkové nebo předkové našich předků si s touto nemocí e, dokázali poradit a to konkrétně pomocí například hub, jako je rejši nebo čaga, co jsou v podstatě dvě nejznámější houby, kterými vlastně využíváme. A tyhle ty dřevokazné houby mají e, obrovskou tu vlastnost, že dokážou perfektně podporovat celý imunitní systém člověku. Jo? Což je velmi důležitý. Oni dokážou e, podporovat e, takzvané NK buňky. NK buňky jsou, je to nejčastější druh bílých krvinek v našem těle. A tyto NK buňky jsou považovány za takzvanou první obranou linii e, lidského těla. A oni dokážou rozpoznat, co, co do těla patří a no. co do těla nepatří. Jo? Takže e, proto on e, zvolil ty, tyto dřevokazné houby. Těch houby tam daleko víc. A, a ty si sbíral sám nebo si někdy nechal dovážet? E, jestli můžeš... Já to jen, jenom doplním. Ten Juraj, on byl sportovec. On byl sportovec, nerad prohrával, ale když ho v podstatě z té bratislavské kliniky poslali do doslova domu umřít, tak on to nevzdal. On odmítl chemoterapie a řekl: Já se vylečím sám. A začal se zajímat, proč v některých světových oblastech je menší výskyt rakoviny a někde vyšší. Mm -hmm. Výsledkem to, toho bylo, že on cestoval. On cestoval od Afriky až po Čínu. On skutečně byl až někde v Číně, v těch horách, vysoko někde 4000 metrů nad mořem. A od těch domorodců tam získal poznatky a vlastně přines, přivezl si sebou sem do, na Slovensko tu tinkturu z těch hub. Tam se naučil, jak ty houby sbírat, jak je zpracovávat, což je strašně důležitý. A tu, tu, tou tinkturu se prakticky sám vyléčil. Dokonce taková zajímavost, že když on se vyléčil, on si vymohl, na té Bratislavské klinice si vymochl jenom takovou vymoženost, On řekl, já se k vám nebudu chodit léčit, já k vám budu chodit pouze na kontroly. A když byl na té poslední kontrole, tak mu řekli, že je naprosto vyléčený. A ty onkologové, nějaký vyhlášený bratislavský, dokonce ho navštívili po tom zaměstnání, když on se vyléčený vrátil zpátky do práce a chtěli s ním spolupracovat. A on jim řekl, ne, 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 pánové, vy jste mě poslali umřít, já budu teď pomáhat lidem sám. A nenechal si to jenom pro sebe, ale prostě tak by po domácku léčil další jeho kamarády, další známí, takže tam nebo ta věc jako je známá už, už několik let předtím, než teda on umřel, a my jsme se vlastně po smrti, po, po té, kdy vlastně ten Juraj umřel, a tragicky. tragicky. On zemřel tragicky. On ne, nezemřel následkem té rakoviny, on byl vyléčený, on zemřel tragicky a my jsme se k tomu vrátili. Bylo to vlastně takové přání jeho, takové poslání a spíš to bereme jako poslání, abychom pokračovali v tom, co on začal, protože on říkal, když to pomohlo mně, pomůže to jiným a chtěl prostě pomoct dalším lidem. A jestli jsem pochopila, on tu tinturu Nejlépe chtěl konzervovat v medu, protože nejenom, že to je pochutina, ale ještě med k tomu mm. přidává své vlastní minerály, vitamíny a je to nejlepší konzerva. Přesně tak, jak vy říkáte, on zjistil, že ta tinktura dlouho nevydrží, že má několik dní životnost, musel by pořád vyrábět tak zase oslovil odborníky a oni mu řekli, dej tam Ečka, ty, který se dávají běžně do potravin. On řekl, to ne, to je chemie. A právě ten Vlado, ten jeho kolega, je schodnokností včelař. Ohromný včelař, veliký včelař na Slovensku. A on mu řekl, pojďme to zkusit dávat do medu, protože med je známý a velmi dobrý přírodní konzervant. Dokonce někde v Egyptě našli nějaký sarkofágy, několik tisíc let starý a našli tam na tom zbytky medu. Takže řekli, dobře, budeme to dávat do medu, místo Eček používali med, takže to je naprosto přírodní látka, přírodní konzervant. Dokonce vlastně nedávno byla reportáž v televizi, kdy našli med, jeho stáří odhadovali na zhruba 3000 let a on byl sice hodně tvrdý, jako, jako, kámen, ale když ho, když ho rozpustili termen, tak zjistili, že je normálně konzumní, že neobsahuje žádný kvasinky, žádný viry, žádný bakterie. Takže vlastně med se dá říct, že dneska, pokud se nějak nekontaminuje, tak je to jedna z mála potravin, která nepodlehá expiraci. Jo? Takže nejenom, jak jsme tady teďka řekli, med samotný je léčivý, ale je to i perfektní konzervant. Mm -hmm. jo? Takže ten Uri, v podstatě, když se uh, vyléčil, on se vyléčil z posledního stádia rakoviny se dál po třech měsících a chtěl to dál jakoby šířit tuto, ten, tady tu myšlenku nebo tady ten, tu tinkturu, ten prodej, ten elixír tak aby ho mohl dál šířit, tak ho konzervovat. Takže říkal si, budeme se s tou přírody, čistého produktu a rozhodl se pro ten med. Takže uh, takhle jsme se k tomu dostali. No a jestli jsem správně pochopila, vaše sestra bohužel už to nestihla, protože už se k tomu produktu nedostala, ale díky ní jste se dostali vlastně k tomu produktu, ale vy už jste měl tu šanci to na sobě vyzkoušet. Já jsem také onemocnil rakovinou, jsou to přesně dva roky, byl jsem operovaný na rakovinu prostaty. Samozřejmě, že jsem neustále pod kontrolou. Od té doby, co můžu říct, zkušenost od té doby, co užívám med, takže chlapy nebo takový ukazatel té nemoci prostaty je takzvaný PSA v krvi. Mm -hmm. Můžu říct, že po operaci jsem ho měl malinko zvýšený to PSA. Dneska můžu říct zcela na rovinu, že mám PSA nula. Byl jsem je to tři týdny na kontrole, na urologii a takže mám osobní zkušenost a mohu jedině doporučit. Teď by si ale diváci mohli myslet, že vlastně eh, tahle tinktura léčí jenom rakovinu nebo je jenom, na, na, nebo pomáhá, podporuje v léčbě, aby jsme byli přesnější v rakovině. Ale vyrábíte vy tři druhy, eh, nebo tři, tři různé druhy tinktury, tři druhy medů. Ten příběh je postavený, ano, na, na té rakovině. Tak tam to vlastně je to nejvíc znát, že jo? Tam je to takový největší zásah. Ano. Nejvě... No, ano. Ale uh, můžeme říct po našich zkušenostech, uh, my, jsme ten, my jsme krátce, jakoby uh, na trhu se dá říct, ažkoliv ten, uh, ten elixír, nebo jak to nazvat, uh, je na trhu už někdy od roku 2015. Už je to vyzkoušený, spoustu lidí se jako vyléčilo. Oficiálně jsme ten výrobek začali prodávat minulý rok v říjnu. Ty naše výrobky jsme nechali vlastně zkontrolovat státním zdravotním ústavem. Bylo to testované na chloran, fenikl, tujon, těžký kovy, aromatické látky a tak dále. Takže ty výrobky jsou všechny schváleny státním zdravotním ústavem. Máme od nich razítko, to je důležitý. A i za tu krátkou dobu máme x zkušeností s, s našimi klientama, takže to není jenom na tu rakovinu. Těch referencí máme hodně, a tu mám nějaké reference připravené, který bych chtěl na závěr mm -hmm. našeho povídání přečíst tady. Ale máme tři produkty. Máme produkt Elix, což je směs těch dřevokazných hub. Druhý produkt je Detox který slouží e, očištění organismu. Je to takový silný antioxidant. Mm -hmm, to je ten malý, malý, že? Ano, to je ten malý a ano. to je směs bylin. Jako, tam říkám, e, hlavní směs e, nebo ingredience toho detoxuje. je peliněk, je tam i kurkuma, je tam černý bez. A třetí produkt je v podstatě novinka, nový produkt a to je v podstatě tento produkt, Elix, který je doplněný o výtažek zvíjačky, respektive zavíječe voskového. Jo, jo po, po česky. Mhm. Ano, zavíječ mhm. voskového, což pro hodně včela je dneska parazit, ale ten zavíječ voskový, on žije v plástvech a ten jeho výtažek funguje perfektně na podporu celého mhm. kardiovaskulárního systému. Takže jsme ho nazvali Erix Cardio. Mhm. Takže máme tři výrobky, co se týče užívání, Jestli můžu rovnou říct, tak ten Elix, to je tady ten velký produkt, má 900 gramů a je tam zhruba 100 dávek, takže to vydrží na uh, zhruba 3, 3 měsíce. měsíce. Mm -hmm. Denně lžička. Užívá se tak, že denně stačí jedna kavová lžička a ten detox, tam je 28 dávek, tím, že on obsahuje ten peliněk, tak uh, nedá se užívat 28 dní v kuse, měla by tam být přestávka, takže se užívá v režimu 14, 28, 14, což znamená 14 dní užívání, 28 dní pauza a 14 dní užívání. Je to kvůli tomu tujonu, který může způsobit právě nějaké halucinace mm -hmm. a tak dále, takže je tam pauza. A ten detox, ten čistí střeva od parazitů, tak, plísní? Tak, tak, my říkáme, že to je taková, tak, že to je taková příprava pro ten elix pro ten větší produkt a jak říkáte, čistí to... Od, od parazitů, od bakterií, od virů a hlavně to čistí ten, ten celý střední systém. Mm -hmm. Jestli mohu doplnit, ano. aby jsme pochopili, že to skutečně, aby jsme se tady nebavili jenom o nádorovém onemocnění, tak já, protože celý život jsem sportoval a zajímám se o sport, tak jenom taková zajímavost. V 90. letech byly azijské hry. A čínští sportovci, a hlavně atleti, tam měli obrovský výkony, světové rekordy až nad lidské výkony, tak se nad tím, atletická asociace se nad tím jakoby zamýšlela, tak se všichni podrobili antidopingovým zkouškám a Číňani potom po letech z, přiznali, že používali houbu Rejši. Hmm. Takže skutečně ta houba nejenom, že léčí, ale že jim pomohla, že byli vitální, že měli sílu a podobně, a oni to přiznali, že je v průběhu toho soustředění a těch dvou let, co se připravili na ty hry, takže používali houbirejší. To je taková zajímavost, takže skutečně to není jenom věc e, rakoviny a, a nějakých těch nemocí, ale že to skutečně podporuje celkový organismus. To je zajímavost taková. Čili v podstatě všechny ty tři produkty jsou hlavně na imunitu. Ano. ano. Která je vlastně nejdůležitější, protože bez imunity nefunguje potom spoustu věcí. Co, samozřejmě i imunita. Imunitu máme vrozenou, za to to už je v genech. Pak máme imunitu, která je darovaná, ta je zejména u kojenců, kteří to získávají od mateřské mléce mm -hmm. A pak máme imunitu, kterou si budujeme celý život. Takže pokud se o ní nebudeme starat, tak já dneska můžu mít imunitu dobrou a za dva měsíce ji můžu mít špatnou. Takže je třeba o ní e, pečovat, je to naše zlato, je to je to prostě to gro toho našeho zdraví a pokud oni ní pečovat, tak dneska jsme zdraví, ale zítra můžeme být nemocný. Toto je jeden z prostředků, jak tu imunitu podpořit mm -hmm. velmi dobrým způsobem. No rozhodně. U těch, u těch dřevokazných hub je právě důležité to, že oni podporují nebo aktivují v těle ty nk buňky. No, ty se právě starají o tu, ty podporují právě tu přirozenou imunitu. Jak jsem říkal na začátku, dokáží zjistit, co do těla co patří, co do těla co nepatří. A přirozenou cestou, takzvanou apoptózou, dokážou z těla právě vyloučit to, co tam nepatří. Uh -huh. jo? To je důležité. Všechny ty houby jsou ručně sbírané. Máme zhruba vytipované tři místa na Slovensku, kde to sbíráme. Jedno místo máme i v Jižních Čechách, takže to je všechno, dá se říct, ruční práce. A jak jsem říkal před chviličkou, máme to i stvrzený státním zdravotním ústavem, takže nemusí mít nikdo strach. Že by tam byly e, nějaký houby, které by nám mohly uškodit. Jo? A vy jste říkal ještě jednu zajímavou informaci, že to konzervujete v biomedu. Uh -huh. Že i, te, i, te, i tu kvalitu medu si hlídáte. Tak těch medů je dneska celá řada, že jo, je x druhů. Ten biomed je specifický v tom, že je, je teda hodně málo dneska výrobců biomedů. Je to o tom, že to včelstvo, tam, kde se nachází, tak v okruhu do pěti kilometrů by neměla být žádný, žádná továrna, žádný průmysl, chemicky ošetřovaný pole a tak dále, aby skutečně ten med byl co nejkvalitnější. Jo? My se snažíme jakoby, získat co nejkvalitnější med. Když není biomet, tak ideálně aspoň v biokvalitě. Mm -hmm. Ale těch míst už dneska moc není, kde byste získala ten biomet. Vaše povídání je nesmírně zajímavé, ale jestli vám nevadí, já se teď rozloším s vaším tatínkem. Aha. Děkujeme za eh, v, obohacující příspěvek. Děkuji za pozvání. A, pozvala by jsem odborníka na houby, pana doktora přírodních věd, jestli se teda můžu pozvat. Děkujeme a držíme palce, ať teda zdravíčko slouží. Eh. Děkuji. Děkuji za pozvání a ať se vám daří. Děkujeme. Nabíděno. Takže dovolte, abych přivítala pana Ondřeje Komarka, doktora přírodních věd. Dobrý den. Dobrý den. Vítám. Uh, Ondřej Komárek, abych, abych to uvedl, je onkologický pacient, současný onkologický, onkologický pacient. Uh, je to zároveň uživatel našich elixírů a zároveň je to doktor přírodních věd. A něco by nám tady mohl říct o houbách. Uh, No, on je to přirozená, přirozená, věc. Vlastně příroda by měla uzdravovat. Houby, huby a jejich vlastně vlastnosti jsou známy nějaké tři let v Číně a tam vlastně ta přírodní léčba probíhá už hrozně dlouho. To znamená, jejich zkušenosti jsou docela, docela hluboké. I když v podstatě z pohledu současné vědy nejsou celkem popsatelné, protože my vlastně nevíme, jaké působení nebo které látky tam vlastně působí. Přestože, přestože ta znalost těch hub pokračuje dál, hlavně, hlavně z pohledu jako evropské nebo světové vědy, tak vlastně těch látek a těch hub je obrovské množství. A vždycky, když něco rozeberete na jednotlivé součásti, tak nikdy nepoznáte, jak to působí dohromady. A tady vlastně nastupuje spíš ta empirie, ta schopnost vlastně ty houby nějakým způsobem namíchat, nějaké je dát dohromady a zjistit vlastně empiricky, jakým způsobem by to mělo fungovat. My sice můžeme vycházet z té čínské literatury nebo tý, z té čínské znalosti, ale jednak čínština není úplně všeobecně známý jazyk. A za druhý spousta vlastně receptů a těch, těch, postupů, hlavně třeba pro extrakci těch hub nebo pro extrakci těch speciálních látek, tak ty jsou vlastně tajemný, tajemstvím a v Číně, v Číně velice si to hlídají, aby, aby vlastně tyhle informace nevypustili. Nicméně u nás žije spoustu hub a ty houby se dají využít a v současné moderní době i se spoustu hub dováží, to znamená takové ty uh, základní klasické houby, které, které uh, se pro léčbu používají, tak ty je možno vlastně buď dovést z Číny nebo i uh, pěstovat částečně tady. A může se ptát, kolik obsahuje ten velký elixír hub? Zhruba uh, druhů? Ten, ten velký elixír uh, obsahuje zhruba pět druhů hub. Mm -hmm. uh, my je také uvádíme. Ovšem uh, už jenom poměry uh, těch hub a podobně, ty, ty zůstávají zase zatím, uh, jak bych to řekl, utajené i z pohledu našeho dodavatele nebo respektive výrobce toho pána na Slovensku. Takže si dokážu představit, že hlavním obsahem je Čaga? Největším procentem. Největším procentem. Čaga, Rejši, hlíva Ústřičná, houba také. To jsou takové ty nejznámější houbaši. A také, ano. Tak jenom, jak tady říkal Ondra Komárek o té čínské medicíně, jak se tady bavil, tak mě napadlo to doplnit. Já jsem nedávno četl takový článek o houbě Rejši a říkalo se, že právě houba Rejši je houba nesmrtelnosti. Ano. A to bylo z toho důvodu, že už. Před zhruba 4000 lety, když někdo našel tuto tu houbu, tak ji musel odezdat královi, mm -hmm. protože bylo vyzkoušené, že pokud král vlastně užíval tuto houbu Rejši, tak se dožíval déle. Takže bylo zakázané vlastně užívání medů, teda užívání hub, hub Rejši, mohl to jenom vlastně užívat král. Aby byl starší než jeho podaný? Tak. Dobře, a tak je tam teda taková nevhodná kombinace hub a vy jste si to určitě vyzkoušel i sám na sobě, protože... Já jsem si to vyzkoušel, ale je pravda, že v kombinaci třeba s mojí nemocí nebo s chemoterapií je to trošku problematický, protože ve chvíli, kdy dostáváte nějakou chemoterapii, a tak dál a jste, podleháte nějakému vyšetření u těch lékařů, oni sledují váš zdravotní stav a teď se vlastně ho snaží jakýmkoliv způsobem udržet na nějaký úrovni, aby, aby to bylo všechno v pořádku a snesitelné, tak, tak je velice složité, pokud k tomu přidáte nějaké byliny nebo přidáte k tomu třeba právě ty výtažky z těch hub, jak si popsat nebo přesně jako vyčíslit, jaký efekt to na vás má. Na druhé straně se dá říct, že v podstatě ze začátku ta chemoterapie je mnohem náročnější pro ty pacienty, než postupně, když už ten organismus se nějakým způsobem přizpůsobí nebo nějak si na to zvykne. Ale v celku v použití těchto příprav, přípravků rozhodně nějak zjednodušuje vlastně trávení, zjednodušuje to rozhodně, rozhodně nějakou rovnováhu v těle a umožňuje to vlastně člověku i v době té chemoterapie nějakým způsobem ty, ty následky snížit nebo vlastně důsledky té chemoterapie srovnat do nějaké snesitelné míry. To znamená, že třeba v případě chemoterapie se vám ztratí chuť k jídlu. Ale pokud používáte ty medy s, s těma výtažkama, tak ta chuť se vám vrátí třeba. To se vám stalo. To se mně stalo třeba mm -hmm. konkrétně. Mm -hmm. uh, další věc je, že samozřejmě takové ty uh, problémy se zažíváním, uh, to znamená, v podstatě se vám um, různě střídají, střídají periody, kdy, kdy uh, je složité uh, Uh, používat toaletu a kdy ne, nebo respektive mm -hmm. s ní střídají se vám záspy, průjmy a tak dále, tak, tak v podstatě tohle se, tohle se, vlivem, vlivem těchto preparátů nějakým způsobem normalizuje. Není to tak, není to tak uh, jak bych to řekl, náročné. <laughs> prostě je to elixír. Nám je to elixír, jistým způsobem to pomáhá vlastně jakoby, uh, srovnat rovnováhu v těle. A já za mě, za, mě, teda se domnívám, že moderní medicína se vrhá na, na, to řešení toho problému jako takového jednoho konkrétního. Samozřejmě, že dělají všechno pro to, aby vám zastavili rakovinu, aby vám, aby vám prostě tu rakovinu nějakým způsobem vyléčili, ale nehledí se tolik na nějaký, nějakou celostní nějaký celostní stav toho organismu, aby zůstal v rovnováze a aby to no. nějak bylo i, jak bych to řekl, snesitelné, nechci říct, nechci říct ideální, ale aspoň, aspoň, aby to mělo nějakou snesitelnou formu. Teď se dokáže představit, že diváky napadla otázka, jestli se to má užívat jenom v době, nějaké krize, zdravotní krize, anebo jestli je dobré to stále používat. A další otázka, jestli má smysl nejdřív použít detox a potom, anebo se to dá kombinovat, jakože používat oboje na jednou, když podle toho, jak to, v jakém ano. stavu člověk je že, zdravotním. My máme takový jakoby tři druhy pacientů, nebo pacientů, zákazníků. První ten zákazník, nebo první druh zákazníka, to jsou většinou zdraví lidi, mladí lidi, který by to měli užívat preventivně, že dneska člověk, bych řekl, že dneska řeší člověk, až když nějaký problém je, ale mělo by se tomu předcházet, takže jíst preventivně. Takže pro zdravího člověka navrhujeme většinou tenhle ten produkt, ten Elix, rovnou, to je tam směs dřevokazných hub. druhá taková skupina našich zákazníků, to jsou zákazníci, co už mají nějaký zdravotní problém, tak tam doporučujeme kombinovat nejdřív ten detox, to je, jak jsem říkal, v tom režimu 14, 28, 14. A potom užívat ten Elix. A třetí skupina a, našich zákazníků jsou a, diabetes, cukrovkáři. Máme hodně dotazů, jestli to můžou i cukrovkáři. Ano, vlastně to obsahuje hodně cukr, med. Přesně tak, je to konzervovaný v medu, že? Med, je, med je cukr. Takže můžou užívat, ale u těchto vlastně jakoby zákazníků doporučujeme tu žičku toho medu, nejíst přímo do pusy, ale rozmíchat do nějakého nápoje a popíjet po douškách. Minulý týden jsem měl zrovna schůzku s jednou naší, naší zákaznicí, která má diabetes stupen 1, to znamená, že už si píchá inzulín. A ta dokonce užívá dvě žičky denně. Dopoledne se dává detox, odpoledne ten elix. A ta hodnota toho cukru je naprosto v naprosto normě. Jo? Takže cukrovkáři ano, můžou, ale popíjet. Jo? Ne přímo žičku do pusy. Uh, ještě bych se tady vrátil k té technologii samotný, co by tu možná mohl Ondra říct, uh, jak vlastně získáváme ten extrakt uh, z těch hub, tak jestli by si mohl Ondro jo. říct. Uh, v podstatě z těch hub ten extrakt, který se vlastně používá, který má ty, ty léčevní nebo respektive uh, účinný látky v sobě, tak... Uh, je poměrně nedostupný v těch hubách, které se jen tak volně nazbírají v přírodě, protože houby mají dost silnou pektinovou buněčnou stěnu a dost těžko se jak si ten, ten extrakt dostane vlastně do, do, těla. A to je hlavní důvod, proč vlastně my používáme do těch medů především extrakty z těch hub a ty extrakty ovšem je velice komplikované získat. To je jedna část té technologie, jedna část té technologie poskládat ty houby k sobě, aby měly správné, správnou jaksi, skladbu, ale druhá ta část té technologie je vlastně izolace těch látek z těch hub. A vzhledem k té historii vlastně té firmy i informa, získání těch informací, tak ta původní technologie vlastně pochází z té Číny kdy ten náš vlastně předchůdce procestoval půlku světa, ale dostal se vlastně do té Číny, kde se naučil tu extrakční metodu. To znamená, že se stává se to asi ze sedmi nebo z osmi kroků a jsou tam velice, velice i docela drsné, drsné metody, jakým způsobem se ty extrakty z toho dostávají a nakonec, nakonec vlastně vznikne vznikne jako vlastně čistá látka, která se potom dává do těch medů. E, má to dvě výhody. Jednak, jednak, e, jedna ta výhoda je ta, že e, ta účinná látka je tam v takové koncentraci, kterou my si e, umíme namíchat. Není to tak, že bychom tam dávali nějaké množství, ale víme přesně, kolik tam dáváme. Ta extrakční metoda v tuhle chvíli má asi 95% účinnost. Takže my víme, že nám z tom zbytku, který zběde z toho, z té extrakce, už zbývá jenom velice malé množství té, té účinné látky. To znamená, ta účinnost je poměrně dobrá. A vlastně druhou, druhou tou výhodou je to, že pokud by tam byly nějaké látky, které by mohly zhoršovat ten efekt, těch látek, tak ty jsou vlastně tý, během tý z té, z té, té extrakce odstraněny při tom technologickém postupu. Jen tak pro představu. Váš extrakt a třeba když si koupím v lékárně tabletky s rejší houbou, je to asi rozdíl, že? No, tam je rozdíl podstatný. Píše se, že v té rejší houbě, která je v tom, v tom léku z té lékárny, pokud je tam původní houba, tak má účinnost nějakých od 12 do 35 když to ten náš extrakt je čistý. To znamená, víceméně, nechci říct 100 ale 90 účinnost tam bude. Samozřejmě se to týk, se jedná také o to, jakým způsobem se užívá ta látka. A já jsem zjistil, že asi mnohem účinnější je to popět rozpuštěné pomalu přes den. Vlastně my, my upíjíme ten, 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 met rozpuštěný v tom čaji nebo v nějakém dalším, dalším nápoji. A tím pádem vlastně tělo dostává soustavně nějakou minimální koncentraci, která je vlastně ideální. Ale samozřejmě je klidně možné používat to, nebo užívat to jako ráno a v poledne po jedné lžičce nebo něco podobného pro lidi, kteří, kteří třeba netrpí tou cukrovkou nebo, pro zdravé lidi. A důležitá poznámka, kterou jste zmínili v zákulisí, že se to nesmí dávat do horké vody, že se to Aha. tím ničí. Jestli spoustu... třeba si do čaj a teď se tam chce dát tu lžičku, že by to byla velká škoda, že to třeba má nějakých 90 stupňů, ano. Ta, ta, ta voda, ano. že by to byla velká tak škoda. Obecně se říká, že o medu, že se no, nemá samozřejmě. dávat do vařícího čaje ano. nebo vařícího nápoje vůbec, takže doporučujeme do nápoje do 40 stupňů. Aha. Jo? Nejde tak o ten extrakt jako takový, ale jde o ty účinné látky toho medu samotného. Že on ještě je rozdíl mezi klasickým medem a tím biomedem, co používáme my. Tam je skoro dvojnásobná uh, dávka těch účinných látek v tom samotném medu. Jo? Takže určitě doporučujeme do 40 stupňů. A tím, jak tady říkal Ondra, že je lepší to popíjet, tak je to z toho důvodu, že potom ty účinné látky se dostanou do Celého lymfatického systému. Tím, že to popí vlastně mm -hmm. o pod na hledě na to, že on, on je sám onkologický, onkologický pacient, tak i pro něj to je lepší. Mm -hmm. Existuje nějaké předávkování? Z z spotkali jste někoho, kdo do, třeba jednodenně sběračku zatím, <laughs> zatím jsme nepozorovali a myslím, že ani uh, nikdo tohle z toho jako neskoušel. A musím říct, že naše dávkování nebo respektive ten předpis, podle jaký, jakým by se to mělo užívat, je poměrně citlivý v tomto, v tomto, směru. Opravdu ta jedna nebo dvě lžičky denně by neměly způsobit žádný problémy. Mám, mám, jako zákaznici, která mi volala po měsíci a půl, že už jí došel ten med, který má mít který má vydržet tři měsíce, volala mi po měsíci a půl, že už nemá, tak jsem se ptal, jako, důvod, jestli jí s manželem, třeba každý si dává jednu žičku, ona říkala, že ne, ale že místo malé žičky bere polívkovou žici. Já jsem říkal, že to je jako zbytečný, že stačí ta jedna žička. ten extrakt je tak spočítaný, nebo to množství toho extraktu v tom medu je spočítaný tak, že pokud si dáte tu jednu kávovou tak to obsahuje dostatečné množství těch účinných látek pro to, aby to podporovalo tu přirozenou imunitu. Rozumím. Takže předávkovaného nikoho zatím nemáme. Uh, mám tam i zákaznici, která uh, neudělala pauzu v tom detoxu. Jo, jak jsem říkal, že se má brát 14 dní, pak měsíc pauzu, pak zase 14 dní. Brala ho v podstatě v kuse a žádný halucinace neměla, žádný vedlejší příznaky, nic. Takže Dobře. zatím nemáme žádnou negativní informaci, že by se někdo předávkovalo. A jak jste naznačili, že se to dá brát v podstatě celý rok? Ano, doporučujeme to brát stále, kromě toho detoxu, bavíme se o tom elixu. Ano. S tím, že doporučujeme po roce udělat týdenní pauzu, po dvou letech udělat dvou týdenní pauzu, ale mělo by to brát stále jako prevence. Jo, neznamená to tak, že máme, říkám, několik zkušeností, některý naši zákazníci, ať mají jakýkoliv problém, tak u někoho se to promítne po týdnu, Nějaké zlepšení u někoho po třech měsících, u někoho třeba až po půl roce. Každý ten organismus je jiný, každý tělo je jiný, každý má jinou imunitu, jiný trávení, takže to je hodně individuální, ale ten velký produkt, ten Elix, doporučujeme brát v podstatě už stále. A když se to, to přepočítá, ono to ani nevíde na tolik peněz. Přes 600 je... měsíčně to je. V přepočtu to vychází na 20 ano. korun denně. No. Jedna lžička. Co by člověk no. neudělal pro zdraví? Přesně tak. Pánové, a co na závěr? Myslím, že jsme o produktu řekli snad maximum, ono by se dalo ještě dlouho mluvit, ale ty hlavní informace jsme doufám podali. Já bych vám na závěr ještě za tu naší krátkou působnost přečetl pár referencí. Mm -hmm. My jsme nedávno poslali našim zákazníkům a uživatelům takový dotazník, kde nám napsali jako svoje příběhy, jak jim to pomohlo jakou nemoc třeba jsme doléčili už, tak jestli bych to tady mohl přečíst. Určitě. Pan Vladimír, jak vám pomohly produkty Medical Elix? Dobře usínám, spím o cca a hodinu méně, jsem čilejší, nejsem přes den unavený jako dříve. Paní Alžběta, vaše jmenovkyně, klimakterium, návaly, nespavost, sklidní nervozity, bužení srdce, mám více energie. Maximálně doporučuji všem, Pan Josef Slovensko pomohl na dráždivý kašel. Jsem spokojený s kvalitou vašich produktů. Pan Lukáš, snížení únavy, zlepšení kondice. Paní Miluška, mizí různé kožní projevy. Paní Hana, je mi 70 let, mám vysoký krevní tlak, občas hůř spím, vše se zlepšilo. Pomáhá. Paní Lucie, E, přestalo mi dlouhodobé krvácení, bolesti a dlouho trvající menstruace. Jsem spokojená. produkty stále užívám. Děkuji, že mohu, mohu používat tyto produkty. E, paní Pája, e, než jsem začala mlsat, tak jsem měla zažívací potíže a v listopadu mi na negro, negrofolii e, našli v těle zánět a zvýšení cholesterolu. Poslali mě k obvodnímu na krevní obraz a kontrolu moči, aby zjistili, kde zánět je a léčili ho. Obvodní lékař mě objednal na testy, na které jsem šla a asi za měsíc a půl. Když jsem si šla pro výsledky, nemohla jsem uvěřit, vše bylo dobré. Zánět nikde, cholesterol v pořádku, i zažívání je lepší. Mám tady dokonce jednu referenci i u zvířátek, paní Lidie. Náš pes šel na banální operaci oboustranné kýly, kdy po operaci, když byl ještě pod narkózou, nám bylo doporučeno ho neprobouzet z důvodu masivní metastáz v dudině břišní a do střev. Produkt je pro našeho psa, Border call, je 9 let, dle lékařů byla doporučena eutanázie začátkem prosince 2022. Hned po operaci jsme nasadili met dvakrát denně. Dostával ho na piškotky. Dodnes je pejsek 100% čilý, hravý, spokojený, bez známek jakékoliv onemocnění nebo únavy. I přesto, že je od prosince taktéž i vykastrovaný, je to stále, stále naše stejná bordel da. <laughs> Vidíte to i na zvířátka, se to vlastně dá uh, aplikovat? Zabývám uh, je... se o tom, jestli to třeba není placebo efekt. Jo, no, což, což uh, u zvířátek nám to vlastně vyvrátilo toto tvrzení, Takže jako těch zvířatek už máme víc, já jsem vám tady přečet jenom jednu referenci, ale ozývají se i pejskaři a uh, mají velmi dobré zkušenosti. Mimochodem největší množství vlastně informací o vlivech těch biologicky aktivních látek je vlastně uděláno na zvířatech, protože... Mm -hmm. Na těch zvířatech můžou pracovat i v obyčejní biologové, kteří nemusí mít medicínské testy. A v podstatě všechny ty léky, léčiva se primárně testují na myších a podobně. A v mnoha případech jsou to vlastně myši, kterým byly, byly nějakým způsobem indukovány karcinomy nebo něco podobného, nebo které ty karcinomy měly a vlastně se vyzkoušely tyhle látky na těchto zvířatech a, a léčení bylo úspěšné většinou. To znamená, že my primárně, nebo z pohledu vědeckého, my primárně získáváme tyhle informace vlastně u zvířat. Z čehož vyplývá, že proč by to nemělo fungovat prostě na vodorkoli nebo na kočku. Určitě. Já bych to ještě k těm referencím, tím, že se nám ozývá spoustu lidí a mají ty příběhy jsou fakt hodně různorodý, volají nám jako spoustu lidí, že řeší s náma jejich problémy tak chtěl bych říct, jako, že nejsme lékaři. To, co prodáváme, je v podstatě potravin doplněk. My můžeme jenom vycházet ze zkušeností, které máme. A občas se stává, že i ty lidi propuje mezi sebou, který mají třeba stejný problém nebo podobný problém a ty zkušenosti si říkají mezi sebou. Takže i takovéhle možnosti máme. A na závěr bych ještě řekl, že ten příběh toho Jura je, nebo tedy jeho odkaz, který tu vlastně chceme, chceme dál nést, tak na našem webu máme autentickou nahrávku přímo Juraje, protože byl pozvaný do, do rádia v Bratislavě někdy v roce 2021. On tam vypráví ten svůj příběh, tu svoji cestu k tomu, k tomu našemu elixíru. Takže tam si můžou vaši posluchači a diváci poslechnout přímo jeho samotného autora, kde o tom mluví. Výborně. No a když bude mít dokoliv zájem si produkty objednat? Kdo by se chtěl objednat, tak může přes link, který je pod vaším videem a získá tím vlastně váš zákazník nebo uživatel 300 korun slevu. I hned oproti ceně, která na našem webu. Já bych vám chtěla moc poděkovat. Za váš e, příspěvek, nejenom teda v rámci videa, ale hlavně za, za ty úžasné věci. Jo. A přeju vám, ať se vám daří, ať e, takových produktů je ještě víc. Já si myslím, že sotva stačíte vyrábět, protože je o to obrovský zájem. Je o to zájem, zatím stíháme, jsme připraveni i na masivnější výrobu, ale... Především jsme rádi, že jsme mohli mít tu čest být tady u vás v pořadu a že můžeme šířit ten, ten odkaz toho Juraje a že to doufáme pomůže spoustě lidem. Já taky doufám, takže e, ať jsme všichni zdraví a toto máme jenom jako posílení Je našeho orgánu. Tak, to Děkujeme. nám všem moc přeju. Taky děkuji. Děkuji vám